Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u prvního unboxingu. Nedávno mi psal jeden YouTubeový fanoušek, že by mi chtěl poslat dárek, tak samozřejmě jsem souhlasil, kdo by dárky odmítal. Dárek dorazil, no a tak si ho pojďme rozbalit. Dorazila taková velká dřevěná krabice. No a podle domény už asi tušíte, co se v bedně skrývá. No určitě jste taky tak napjatý jako já, co tam je, jak to vypadá, tak si to pojďme rozbalit. Je to bytelně zašroubovaný, tak samozřejmě jakou vrtačku je potřeba. Tak máme rozšroubováno, chvilka napětí. A sakra, poctivě balaný. Aby se to cestou nevomlátilo. Super krájecí deska. A i s logem tady, úplně perfektní. Tak jdeme vyndat zbytek. No asi to budu muset vyklopit. Opravdu bytelně zabalený, že to z toho nejde ani ven. No a takhle nádherně to vypadá. To je super. Samozřejmě s fanouškem jsem trošku komunikoval, takže jsem se dozvěděl, že logo je tam vsazený, je 6 mm vysoký, takže to je nesmrtelný, to mě naprosto jasně přežije. No a nádherná práce, krásný kousek. Ze spodu pěkně špuntíky, aby to pěkně sedělo. Samozřejmě drážka na šťávu okolo, takže tím, že mám tu desku z kopce, tak i když mi to steče, tak mi to nateče do té drážky. No za mě super věc, spokojenost. No a ještě jednou tímto děkuju. Samozřejmě odkaz najdete v boxu dole pod videem, tak kdo budete chtít, napište, co byste chtěli. No a určitě vám to můj fanoušek vyrobí. No a od příštích videí už se s touhletou deskou budeme setkávat celkem pravidelně. Skoro je mi škoda na tom něco krájet, protože je to fakt parádní kousek. No ale je to krájecí deska, tak na ní budeme krájet a uvidíme, jaká bude životnost. A předpokládám, že naprosto veliká, že to bude nezničitelný. Tak to je dneska vše, mějte se a příště zase někdy ahoj.